Městská knihovna Hlinsko se opět připojuje k celostátní akci Týden knihoven. Probíhat bude od pondělí 30. září do neděle 6. října. V dětské knihovně vás během Týdne knihoven čeká výstava fotografií fotoklubu junior dětí ze základní školy a mateřské školy Horní Bradlo a fotoklubu Domu dětí a mládeže Hlinsko. Proběhne také vyhlášení výtvarné soutěže na téma Draci a dráčci nejen v pohádkách. V oddělení pro dospělé vás 2. října od 17 hodin čeká cestopisná beseda Hany Lórové, Santiago a Assisi. Po telefonické domluvě mohou zájemci navštívit knihovnu v pátek 4. října, kdy se bude konat den otevřených dveří. Dalšími akcemi bude vyhlášení tématu 16. ročníku literární soutěže Hlinecký hrneček a čtenářská amnestie, která se týká prominutí poplatku za první a druhou upomínku. V říjnu začne i další semestr univerzity třetího věku. Letos byla posluchači vybrána témata Leonardo da Vinci, kdy přednášky začínají ve středu 2. října, a lesnictví, kde vás čeká první přednáška ve středu 9. října. Videopřednášky na jedno z témat budou probíhat vždy jednou za 14 dní, vždy od 13 do 14.30 v oddělení pro dětské čtenáře. Studijní poplatek za semestr 6 videopřednášek bude 300 korun u tématu Leonardo da Vinci a 200 korun u lesnictví. Podmínky úspěšného absolvování kurzu jsou 80% docházka a splnění testů. Přihlášky si můžete vyzvednout v oddělení pro dospělé čtenáře. Knihovna vás také zve na Den dětské knihy, který se bude konat 26. října od 9 do 12 hodin. Nabízí přihlášení nových čtenářů na rok zdarma, od 10 hodin je pak pro malé děti připraveno loutkové divadélko Margit Winklárkové, pohádky Víly Srdíčkové a pohádka Drak, co na kytaru hrál.